Tak se jdeme podívat, jak to vypadá na záchodkách na nádraží. Myslím, že to vůbec nevypadá jako trápníková jeskyně, tohle je celkem slušný WC. Tady příprava pro další. Jsou na tom kabinky, zamčeno. Pardon. Zamykání asi chybí. Toaletní papír bude spíš na vyžádání. A tohle, no, to je slušný, no, to se podívejte sami, to je hodně silný kafe. Tady by to možná ještě šlo, no, už je to takový, nic moc. No, jinak to tady vypadá celkem slušně. Dámy za 10, velká toaleta za 10, vysušení rukou je tady,